Takže ahoj, vítejte do mého dalšího videa a v dnešním videu je teda balíček od mé sestry LPS Sally. Vyměnili jsme si pečpáky a taky doplňky a já jsem jí taky teda dala taky balíček. A ten balíček je teda veliký a vypadá asi takhle. Je takový veliký, tady, že prý je to mimozemšťaní, tady jsou tady jou. A tady chybí YouTube. Jo, tam je tube. Tam je takhle tube, jestli můžete vidět. To je tak, lepé se Sally. Je takhle, smajlíček, peníze, smajlíček. Tady je pro lepé se Danny od lepé se Sally. A tady bylo tady odlep, to se odlepilo teda a já to teda vysypu. Ještě posunu, protože to je tak velký balíček teda. Takže já to tady vysypu. A jsou tam teda korálky. Wow, je tam toho teda hodně strašně moc. Jsou tam teda takové to korálky. Je tam tady tohle z doby ledové, takže děkuji. 53. Já to dám sem. Toto já to jenom posunu. Oh my god, kolik tam tady toho je? Tady spoustu tady těchto korálků, pane bože. Ale je tam toho teda hodně. Takže, je tady tahle, nemyslím, jak se jmenuje. Ten lanochod. Tady je dopis. První teda půjdeme na dopis. Dopísek. Takže takový to hezký dopísek. Ahoj, Lopez a Danny. Nejprve se omlouvám za chyby. Nemohla přečíst. Máš super videa. Bez tebe by nebyl YouTube. Děkuji. Máš tam LPS a doplňky. Dopis, obrázek a nějaký bonus. Blbůstky teda. Já fakt nevím, co psát, tak ahoj. Takže je to hezký. A ještě sorry za škrabopis. To nevadí. Mám takový úplně. Takový ten a srdíčka, takže děkuji za dopísek, uložím si ho jako ostatní dopisky a obrázky. A teďka tady mám obrázek. Nepovedený, máš to teda hezký, tady je tento kokr a tento ptáček, to je možná to sova, co si myslím. Máš úplně hezký obrázek. Děkuji, tam se taky uložím. Takže tady jsou ty korálky. Jo a tady ten, tady tento. A potom tady tahle ta víla tam byla. Tahle ta flaška. My to používáme jako džus. Balíčky si, si nechám nakonec. A to mi je tady tahle úžasná posílka. Děkuji. Tenhle ten gauč. Pro malé pečpáky. Potom je tady tady tenhle, tohle, toto průleska. Takže děkuji. Potom tady je taková vana. Hezká, děkuji.
Potom tady mám tyhle ty bombony, ten takový, takový, takový a to, takový. Všem moc děkuji. Potom je tady hromada zase těch korálků. Tenhle ten baťoch. Pustý. Donut. Popcorn. Tohle je ta botička, a my to počujeme, to talířek. Tohle je husté mýdlo. A tady tohle. Tohle sonke. Polštář. Tenhle ten obří magnet. Tohle zemí, taková tráva. Sklenička. Talířek. Medvídek. Úžasný. Telefon. Tenhle ten koláč. A trdelník. Takové je to. Tohle je to jako pití. A bulka. Potom je tady zase spoustu korálků. A jedna gumička, tady je také zelená. Teďka půjdeme na lepesy. Jako první. Tady rozbalíme tady tenhle. Že je tam gumička. A tohle ten úžasný brož. Balíček teda od tebe si nechám tady zadělala. A tohle ten úžasný brož je úplně úžasný. Děkuji. Další pečvák je tady tady. Tady taková ta gumička. Jo. A tenhle ten husky. Je úplně úžasný. Už mám druhý. Jako další. Je tady. Tady tento. Další pačpák. Gumička. A tahle tak mlokoza, jubi! Kozu ještě nemám, takže by se ho hodila. Takže děkuji. Tady další pečepák. Tři gumičky. A tahle ta úžasná váška, můj první, moje první váška. Váška, váška, váška. Úplně úžasná. Tady je předposlední pečpák. Tři gumičky. A tenhle ten dalmatín. To teda můj první dalmatín. Moc ti děkuju. A poslední pečpák. Je to nějaký velký pečpák. Gumičky. Jupi. A je to teda tenhle ten. Úžasný. Moc ti za ty pečopáky a doplňky, to, co jsem všechno dala, ti za to moc děkuji. A doufám, jestli se vám to líbilo, doufám, jestli se ti bude líbit můj balíček. Dejte like, odběr, napište komentář a ahoj!